Krásný den, hlásí se Marie a mám pro vás dvě vylepšení mobilní aplikace. Tou první je nahrávání fotek z mobilu rovnou do Rainetu. Drobnost, ale skvěle se hodí, když po schůzce s klientem potřebujete vyfotit popsanou tabuli. Mrkněte, jak to funguje. 1 2 3 A je to. Fotka je nejen v mobilu, ale taky v Rainetu. Konkrétně na kartě klienta u zápisu z dané schůzky. Teď to druhé vylepšení. Stejně jako u fotek, to funguje i s nahráváním hlasových poznámek. Znáte to, jedete z jednání, nechcete na nic zapomenout, tak to nahrajete. Fakturovat 20 milionů. Obě novinky najdete v mobilní aplikaci. Tu si můžete stáhnout z Google Play nebo z App Store. Ale bacha, je to návykovka. Tak na viděnou příště!